Takže čau lidi, vítejte při takové hře, která se jmenuje, teď si nemůžu vzpomenout, ale prostě si tady v této hře vytvoříte vlastního poníka. Jak už si vzpomínáte, tak jsem naposledy hrál takovou hru s poníkama, běhání magické, nebo myslím, že to byl debilní gameplay. Tohle nebude debilní gameplay. To zní jak pro malý mimi, nebo jako, já se už na poníky nedívám, to jsem strašně borec, dobře. Takže nedívám se na poníky, ale jako ne. Takže takhle můžete klidně vypadat, protože tohle jsem já a jmenuji se Metal Pony, jak jsem se sám poskladal a jdeme na to. Takže jsme tady. Tak. Dáme play. Zatím vypadáme úplně, vidíte, obyčejně, tady si můžeme jíbat s okem, jako prostě chceme, kde ho chceme, jak ho chceme. Tak si ho dáme prostě, aby se čuměl dopředu, nebo bude se čumět nahoru, jako jsem pěkný prostě. Dobře, takže budeme let a pustíme se do toho. Bude prostě nějaký hnusný, bude takový. No snad to ani není možné. Dobře, bude mít takovouhle hlavu. Bude mít tohle. Nebo třeba tohle bude mít. A ne, to je takové blbé. Tady si můžeme dát vlastně to, co má na zadku, jenže mi to teď poslední dobou nějak prostě nefunguje. Je to prostě nic nenachází. Dáme si třeba tohle. Aha, nachází. Tak to je fuk. Já to teď prostě budeme kašlat. Takže. To dále. Ale tady máme počkej. Ace. Nebude mít nic, nebo. No já nevím, prostě nic. Bude to kybový poník. Tak budu mít to. Ať vypadá nějak zajímavě. Bude mít takové červené oči. Nebude mít prostě takovéhle. Tak. Jo, to bude mutant. Ty. Jsem trošku přesplaskl s tou velikostí. Jo, bude obrovské. Jo, vlastně očičko bude malinká. OK. Takže máme tady taky zajímavý. Teď vypadá trošku zajímavě, dáme mu nějaký. Vypadá si trošku šible. Čifu. Jaký mu vyberem? Fluttershy? Tady Fluttershy. Rarity. To je, pokud se nepletu, Rayborn. To je, počkat. To je Rarity, to je Rarity. To je Pinkie Pie. To je Applejack. Tady je rovnou barevné na to. tak Rayborn za to lezne. Taká čarodej. Tohle se k němu bude hodit. to bude prdel. Kde bude? Bude tady. Bude Forever Alone. Bude Forever Alone. Tak, byl menší střih. Počkej, tak co to dělá? Něco má dělat. Počkej. Hejbe se tu něco? Já nic nevidím. Jdeme. Tak jdeme na stůl. Tak je to taky zajímavé, ne? Nic. Takže dáme kolor. Počkej, dáme Forever Alone přece. Dáme, jak bude vypadat. Bude to, ne, to je pro něj moc silný. Bude to takový pach. Hyper! Ne, to je moc.
Takovouhle bude mít. Aha. Jak to bude mít? Jo. Co stejně nejde vidět, takže to bude mít kopita. Bude krava. Fes. A dáme, když se bude usmívat, tak debil. Hej, ukaž se. Budeš mi taky trapné pihy. Já mám taky pihy, takže pihy nejsou trapné, jenom u něj, chápete? Chápete, žádná uražka, já taky mám pihy. Dám to jako Eordonu, ježiš můj, tedy já dáme čif. Jo, dáme mu menší fusy. To fusy jsou... Dobré. Sorry. Takže tyto fusy jsou tak ideální. Takový, víte, takový... Prostě, blbe. Takže máme tady, božka, přeskočili jsme kolo? Ne, nepřeskočili. Jak to? Tak počkat. No, máme nastavenou barvu těch vlasů. Blbý. Budeš mít takovou... Ne, jsem nechtěl. Takovou budeš mít takovou barvu. Takovou barvičku. Nebo takovou. Taky to. Začkat. No a vypadáš celkem v pohodě. Povídám celkem. To jaký ti dáme ocas. Ten vypadá moc zajímavě, no. Ten vypadá taky moc... Aha, dvě barvy mu dáme samozřejmě. To byl pravý DJ. Dobře, tak asi ne DJ. Sakra. Komu to nastavíme? Bude mít ocas Raybon. Nebo... Tento je Hodgman Color. Tak. A zase toto vypadá... No, necháme mu takhle. To vypadá taky fajn. Dobře. Takže máme tady... Tady máme dále. Ještě není všechno, ještě tady máme tohle. Já to si tady dále můžeme nastavit. Takže můžeme mu dát různé takové blbosti. Můžeme mu dát třeba tohle a dát mu to, já nevím, třeba takto. Můžeme mu dát takové brýly, nebo také husté, ale on není hustý, on je nějaký dobeček prostě. A brýle budou mít, by to bylo na slavu My Little Pony, takže... Budeme mít růžovou, tak. A dáme mu třeba... Fuj. Bože, třeba modré rohy. Takto. Takhle modré povídám. Tak. A dále tady máme... Počkat. Jo, dobře. Ale tady máme tohle, takže my můžeme dát takovéhle a my můžeme dát taky hodinky. Takže to nastavíme takto. Nemá, nebo ne, to je pak, to je takové, víte. Takže mu nastavíme asi takhle. Tak. Takže dále tady máme na ty horní, tomu dáme prostě také. To. Jeva, to je pěk, ne, to se mi líbí. Tak. Ježiši. No, tak. Počkat. To vypadalo takto. Dáme mu zase... To dáme takto. Takto. Ne, dáme mu dolů tohle. No. Perfektní. Zase mu nastavíme barvu. Jde to sem pro boha. Jde 120 na valno. Tady mu necháme 50. A, no, v pohodě. Počkat, to není v pohodě. Ne, to... To je až moc fuj. Tak jsem to nechtěl. Zpátky. Ty běž tady. Ty běž na pěkně na 79. Tak.
Přesně. Takže dáme na body. Můžeme mu dát takový plášť, který mu pobarvíme různě. Tak. Můžeme mu upravit to tělo, jak by mohlo třeba vypadat. Tak vypadá taky tak obyčejně, no. Takže, či mu to tady nějak prostě uděláme. Vypadá, ještě tady máme pus, jak prostě může být. Je třeba takhle, nebo může být takhle, a my ho dáme takhle. Je prostě vypadal zajímavě, takže si to pěkně zavřem a dáme ho třeba takhle. Tak. A teď uděláme takovou věc, že si vlastně půjdeme na to kryt a dáme si tohle a dáme si prostě, že to chceme na plochu a budu si to jmenovat třeba retarded. Tak, retarded pony. Tak, teď jdeme uložit, teď se můžeme podívat na plochu. A jestli to tady někde máme. Retarded, ne? Jo, retarded. Kraje, já to nevidím. Omlouvám se, že ví to určitě, budu také stížnosti, já to vám přetočím, a? No, ale to tady, jo, tady to je, stejně byste to nemohli vidět. Takže si to dáme někam. Vyměníme to za Hitlera. Nebojte, nejsem nacista. Takže, když si to otevřeme, tak ten nádherný prostě ho máme. Můžete si ho prostě, tady když mám třeba Adam složky. No. Ej. No, sakra. Jo, v pohodě. Takže tady jsem vlastně já. To nejsou ty, co jsem vytvořil, to jsou prostě originální. A taky si tady prostě můžeme dát toho našeho, kde je? Prostě toho našeho retarded ponyho. A vidíte, že ho prostě tady mám. A můžeme si prostě prohlížet, jako, chápete? Je, to je tak pěkné. Ty, a to se mi tak líbí. A to je pěkné, je retarded pony. A prostě od začátku a dokola. Takže, tady si to můžete vytvořit, samozřejmě vám dám do popisku, jestli to můžete tvořit. Tady máme, prostě si, že vám to dělá úplně, úplně cokoliv prostě. Tady si prostě můžete, a máte to tady třeba takového úplného retarda taky. Ale to, sakra, pardon. Ale to už prostě záleží jenom na vás. A takže doufám, že se vám tento díl líbil, já vím, je to prostě uchylácký. Strašně uchylácký. Okej, já bych se musel vidět, co se stane, když tady dám. Aha, nic. Takže, děkujem. Takže prostě děkuju. Ještě zkusím takovouhle věc. Jsem to okopíroval. Ložil to sem. Což tady dáme 3. Mělo se něco? To když to přepíšu na 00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 
líbil a uvidíme se při dalším díle, co bude vytvoření postavy Sonic, která je lehčí a nedá se dát do plochu, ale bude se na to vám bude líbit. A já se s vámi loučím a prozatím čau.